Hoši a děvčata, příští týden v úterý nebude stream a než začnete zase bědovat, tak jsem chtěl jenom říct z jakého důvodu, protože už jsem to zmiňoval na streamu, budeme debatovat, v úterý v 18:30 v Café Prah v Brně, bitcoin versus altcoiny, takže takový Clash of the Stars tak jak jsem to zmiňoval na tom streamu. Budu tam já, Kiril Juran, Kuba Jedlinský a Gordy. Um, takže pokud jste třeba Brňáci nebo to máte blízko, tak se přijďte na tu debatu podívat. A abyste teda nebyli naštvaní, že stream nebude, tak on ten týden samozřejmě bude, protože budeme mít půlící stream. Takže do konce týdne ten stream někdy přijde, akorát já přesně nevím kdy, protože s půlením je to tak, že my neznáme jako přesně vlastně čas, jo. Datum už známe, bude to někdy mezi 19. a 21. dubnem. No my spíš jako mezi 19. a 20. On totiž problém je, že každý ten Každá, každá, ta stránka, která počítá, kdy ten halving bude, to počítá trošku jinak. Takže třeba tady Bitcoin Halving CZ ukazuje 20. dubna v 18.48, to by se mi velice líbilo, to je jako ideální čas. Ale pak tady máte třeba Nicehash, který to ukazuje 21. ve 23.52, Watcher Guru říká 20. dubna ve 3 ráno, to se mi už tolik nelíbí, nebo třeba tady Crypto.com ukazuje taky 20. dubna někdy o půl paté ráno. Čili co s tím, jo? Jo. Já si ten stream samozřejmě nachystám a dám tam nějaký čas. Jo? A ten budu postupně celý týden upravovat, aby to jako plus minus nějak odpovídalo, ale jde o to, že já bych chtěl být samozřejmě live v době, kdy přijde ten policí, ten blok. Ten policí blok má číslo 840 tisíc a já počítám s tím, že začnu streamovat třeba nějakých jako 10 bloků předtím. Jo? Máte jeden blok po 10 minutách, takže jak kdybych chtěl bych tam být tak tu hodinu a půl předem, abych to jako v pohodě stihl, abych tomu něco řekl a pak to společně oslaví ale kdy přesně to bude, já prostě nedokážu říct. Sledujte ty odpočty, abyste si to prostě včas naladili a pak to tam společně zapijeme. Je to trošku challenging i pro mě, ale aspoň je to zábava, jako kdo zas má takovejhle pohyblivej. Je to jak některé ty svátky, kdy prostě, já nevím, ty velikonoce, to taky je pohyblivý, že to přichází vždycky nějaký ty dva úplňky po něčem nebo něco takového, to je jedno, jo. Tak my to máme, teď se to ještě celý e, změnilo tím, že se změnila složitost. No prostě já ten stream nachystám, dám tam dopředu nějaký nějaký čas, ale jinak budete prostě muset sledovat, jak se blíží to půlení a já to potom zapnu. Ještě kratoučká komerční vsuvka. Tyhle ty trička už jsou vyprodany v pánských velikostech, zbývají jenom dámsky a je jich tam asi pět nebo šest a už to chci v podstatě vyprodat, takže jsem ještě snížil cenu na tři stovky a tyhle ty trička úplně skončí. Jo? Takže už jsou tam jenom nějaký dámské velikosti. Jinak máme pár takových drobností novinek ve spolupráci s BTC Prague. Balónek Bitcoinový. máme taky dětský body, který jsem předtím měla pár lidí si o to psalo, takže teďka to máme vlastně v bílé a v černé a ve dvou velikostech pro tříměsíční mimino a šestiměsíční mimino a taky oranžové pilulky, the orange pills. Takže kdybyste chtěli někoho orange pilnout dát, mít k tomu nějakou drobnost, skutečně mu dát tu oranžovou pilulku, tak teď už můžete. No a my si dáme znělku. Zdarec přátelé, já vás zdravím u dnešního Coinespressa a graf si dneska projdeme jenom velice rychle, protože bych říkal víceméně všechny věci, co už jsem prostě říkal jindy na streamu. Tam se nic moc neděje, pořád to máme tady v tomhle trouhelníku a já se skutečně moc nechci opakovat. Jenom možná jednu věc. Dá se očekávat, že někdy během toho půlení nebo popůlení prostě ještě přijde nějaký dump, že se to propadne. Protože za prvé, sell the news, jo, takže může to být tak, že se to skutečně třeba přiblíží na nějakých jako 74. A a já úplně teďka, ať bych si samozřejmě přál, kdyby jsme to už jako propálili a letěli nahoru, tak mám takový pocit, že s tím půlením prostě ještě přijde takový ten klasický výprodej, když se to jako třeba takhle přiblíží, tady to proletí, jo, teď jako, ha, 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 my jsme vám to říkali, půlení nic neznamená, a pak možná něco takového, jo, protože ono to taky souvisí s tou profitabilitou těch těžařů. Já si myslím, že spousta z nich to vlastně po půlení bude balit, jo, že máte těžaře, kteří mají třeba starší stroje a oni teďka ještě profitabilní jsou. Já k tomu ještě možná řeknu víc něco na, na tom pulicím streamu, ale jde v podstatě o to, že teď se to přepne tím, tím blokem 840 tisíc a najednou oni dostávají jenom poloviční výplatu. A spousta z nich si řekne, dobrý, nám už to nevychází na a nějaký bitcoin třeba prodají a třeba ten biznis úplně ho opustí. Nevím, jestli tam takovýhle fenomén úplně existuje, je to dost možný, jo, že by se to spousta lidí prostě jako zabalila a šla od toho, ale prostě i tady z toho důvodu možná na očekávám prostě ještě třeba nějaký výprodej a, a, následně vlastně něco takového. Čili ať jsem obecně buliš nebo permabul, tak klidně ještě takový nějaký výprodej může přijít. A nebo nás to samozřejmě všechny překvapí. Konec konců i teďka nebyl úplně dobrý týden pro ETF. Za chvilku se na to podíváme a stejně máte Bitcoin vlastně skoro u all time high. Pořád se to motá teďka kolem 71 tisíc s tím, že all time high je 74. Takže třeba uvidíme tady útok a ještě před půlením prostě něco takového. Ale já pořád ještě očekávám prostě kolem té události nějaký sell off jo, tak jenom abyste na něho byli připraveni. Dominance, nic moc nového, ale blížíme se taky na těch 55, to znamená, tam si myslím, že to potom poletí výš, ještě i s tím, co se teďka kolem altcoinu děje. Víte, že já dlouhodobě mířím na nějakých jako 60% dominanci. Ethereum, Bitcoin, taky žádný úplně novinky, tam byl jako pokus zase to trošku zvednout, úplně to nedopadlo, ale to bych jako k těm grafům tady fakt říkal pořád to samý, takže nic nového pod sluncem. Možná pojďme se spíš podívat ještě na nějaký ty ETFka, tenhle ten týden byl takovej nijakej. První dva dny tam byly spíš odlivy, nějakých 220 do mínusu a 18 milionů do mínusu. a pak poslední dva dny je to nějakých jako 100 a 100 milionů. Takže jako vlastně šul nul, jo. Uvidíme ještě data, jaký potom přijdou za dnešek, za pátek, ale vlastně mě celku překvapuje, že tenhle ten týden nebyl nějak jako super bullish celkově pro ETFK Přitom Bitcoin se vrátil na 70 tisíc. Tam to mimochodem teďka vypadá, že dojde k tomu flippingu a to, že BlackRock přeskočí Grayscale. Už když se na to podíváte i tady na tom grafu, tak vidíte, že v tom Grayscale zůstává nějakých 315 milionů bitcoinů, teda ne milionů, tisíc, 315 nebo 316 tisíc bitcoinů. A iBit už jich má 266, to je vlastně fond toho BlackRocku. Takže ano, tady se to za chvilku přeskočí, protože ten Grayscale dál bude vyprodávat a uvidíme, jak to, co s ním jako bude dál. já jsem moc nepochopil, proč oni do teďka prostě nesníží ten poplatek, protože jako je to za chvilku zabije. To, co se ale asi stane určitě, je, že ten BlackRock to prostě za chvíličku přeskočí. Tady mimochodem vidíte na grafu ty přílivy a odlivy, čili když si to vlastně sečtete ty dva dny a proti ním ty dva dny, tak jsme na nějaké jako červené nule, řekněme, ale pro tenhle ten týden to vlastně nebylo moc zajímavý pro ETFka. Co je možná zajímavější, je, že ETF se blíží i do Hongkongu, kde by je měli, nebo očekává se, že je schválí příští týden a někteří analytici říkají, že to bude jako big deal že to je jako je velká věc pro Bitcoin. Já si to jako úplně nemyslím, protože důležitý je, co je na Wall Streetu a tam k tomu už dostě došlo. Schválený ETF tam jsou. Tady se teďka spekuluje o tom, že pro ty čínský investory to může být zajímavá alternativa k tomu, že oni hodně historicky investovali do nemovitostí, ale tam ten nemovitostní trh má teďka poměrně velký, řekněme, trhliny, nebo třeba do nějakých místních akcí a teď třeba přijde ta alternativa toho Bitcoinu ale zase jiní analytici říkají, že od toho nic moc neočekávají, že to nebude vůbec, že se to vůbec nepřiblíží těm objemům, co se právě dělají v Americe na Wall Streetu. Takže upřímně, já od toho nemám žádné očekávání, respektive moje očekávání jsou nastaveny velmi nízko a jak jsem tady mockrát říkal, zklamání je jenom špatně nastavené očekávání. Takže já nemůžu být zklamaný, protože já od toho fakt jako nic moc nečekám. Já si prostě nemyslím, že by objemem to bylo podobně zajímavý jako ty americké ETF, ale vlastně mě to může jenom mile překvapit, protože třeba ti azijští investoři fakt jako najdou nějaký jako zalíbení v tom bitcoinu větší než právě v těch nemovitostech, kde historicky jsou hodně jako na investovaní a teď přichází jako nějaká alternativa a ono to taky znamená, že celkově ten region se začne uh, trošku jako otáčet směrem k bitcoinu, takže přijdou třeba nějaký další produkty v Singapuru nebo prostě obecně ti investoři teďka v té Číně nebo tady v tom regionu zkrátka si řeknou, uh, že je to jako nějaká zajímavá alternativa pro něj takže jo, může to být zajímavý a spousta lidí prostě říká, že je to jako velká věc a jak říkám, já asi prostě od toho nic moc neslibuju, ale celkově je to samozřejmě buliš, jako je to dobrá zpráva, protože je vidět, že ty americké ETF to prostě odšpuntovali a teď si toho prostě všímá celý svět. Tak a máme tu zřejmě nejžhavější novinku nebo zprávu tady toho týdne a to, že se zřejmě chystá žaloba na Uniswap, respektive na Uniswap Labs. Oni už obdrželi tu takzvanou Wells Notice, jak já říkám, studniční upomínku. Wells Notice je taková jako obálka s modrým pruhem, kde je v podstatě napsaný, že SEC na vás chystá nějakou legal action, jo? že se spustí zkrátka nějaký řízení právní a očekává se samozřejmě, že to bude prostě žaloba, že, že to prostě vezmou k soudu. Jo? A teď samozřejmě přichází takový to kicomovo, já jsem vám to říkal, protože um, ve směs já si myslím, že Úplně každý projekt, který má vlastní token, může takovouhle obsílku od SEC očekávat. Jo, protože z mýho pohledu oni to budou chtít navlít na to, že to je neregistrovaný cený papír. Já jsem k tomu na Twitteru i sdílnul tady ten GIF a Pepa Tětek pod to napsal. Uniswap je ukázkový Ethereum projekt. Začal jako Bankor, kdo si ještě pamatuje, bez tokenu, bez VCček a bez monetizace. A pak začali pičovat VCs, zavedli token, centralizovali a začali generovat výnos pro VCs. Prostě produkt matky všech sračkojnů. tím samozřejmě myslí Ethereum. No a mě na tom vlastně přijde zajímavý, že Uniswap Uniswap fungoval vlastně velice dobře jako protokol, který žádný token neměl. Jo? A v té době jste si ještě mohli říct, jako super, máte tady vlastně jako decentralizovanou směnárnu, na které můžete prostě obchodovat všeli jaký jako altcoiny, shitcoiny, bez KYC, přímo na Ethereum. A v tom to určitě jako bylo zajímavý a je to zajímavý. No ale pak prostě zavedli token, který podle mě vlastně nikdy nepotřebovali. A jasně, teď přijde takový to, ale to je governance tokenky, co jsme, hele, to na governance nikdo nepoužívá, samozřejmě je to, je to všichni to mají jako na finanční spekulaci. A bohužel ani ta finanční spekulace samozřejmě úplně nevychází, protože když se na to podíváte, tak samozřejmě, že v okamžiku, kdy přišla ta Wells Notice, tak okamžitě ten token spadl o 9%. Když se na ten graf podíváte, tak to tady jako je, už to tady vidíte, to, je, to jsou vlastně tady tyhle ty dvě červené svíčky. Mimochodem, kdybychom to změřili, tak je to jako už 20% dole od nějakého současného high pro letošek je to dole dokonce o 50% a to jsou přesně jako ty rizika, které jsou spojeny s altcoin. Bojnama, proč já toho, do toho tady dlouhodobě šiju. A to mimochodem ten Uniswap považuji za jeden z jako z kvalitnějších projektů v celém tom jako prostoru. A mimochodem tohle to není všechno, protože když si to trošičku zarolujete, tak zjistíte, že tam jako najdete tohle. A to se mimochodem přátelé díváme na dolarovou cenu, jo? Takže tady ten Uniswap je od svého all time high nějakých minus 80% v době, kdy bitcoiny v prakticky zpátky, do, dokonce ještě přes svoje bývalý all time high. Takže i když vlastně si řeknete, já přece budu investovat do rozumnějších projektů, do něčeho silného, do něčeho, co je třeba Uniswap, tak jste minus 80%, pokud jste teda nakoupili na topu. Jo? Takže opakuju, pozor na to, je to hra s ohněm a problém samozřejmě je, že ta Wells Notice může přijít úplně jakýmukoliv projektu, který má vydaný token, protože ten argument bude úplně stejný, neregistrovaný cený papír. A mimochodem, já očekávám do konce roku, že to přijde i na Ethereum. A teď já nehodnotím, Jestli SEC je v právu nebo není, to musí konec konců vyhodnotit soud, jako jestli to je nebo není neregistrovaný papír. Já jenom říkám, že to tam přijde. A už to přišlo na ten Uniswap, a to je skutečně jako velký hráč. Přijde to na jiný projekty a očekávám do konce roku, že to prostě přijde i na Ethereum Foundation. A samozřejmě, nakonec to můžou vyhrát. Nakonec, nakonec ten token může letět to do Moon, to já nevím, ale. Opakuju, že Bitcoin tyhle ty regulatorní rizika už nemá. Jsou, jsou, z něho naprosto odstraněny a tím, že je ještě zavedený ETF, tak už tam není, tam už není o čem. Takže vybírejte s rozmyslem a nemůžete říct, že bych vás nevaroval. Mimochodem ten zakladatel toho protokolu Hayden uh, Adams, mimochodem už to, že známe toho zakladatele je vlastně trošku problém, teda hlavně pro něho, napsal na Twitter, nejsem překvapený, jsem jenom naštvaný, zklamaný a jsem ready to fight, jako jsem připraven bojovat. Jo? Takže oni se budou bránit do toho soudu, na to si myslím, že jednoznačně samozřejmě mají právo, ale on Napsal, že je přesvědčený, že jejich produkty, které nabízejí, jsou legální, a že jejich práce je na správné straně historie. A to je dost možný, akorát, já si myslím, že tam třeba vůbec nebude o ten samotný produkt jako je prostě Uniswap, ten protokol, ale to vydání toho tokenu, jo, že tam budou ty, tady to i píšou, že face loss over security charges, že vydali neregistrovaný cený papír. Čili ono možná, kdyby udělali decentralizovanou směnárnu, respektive ten protokol a vypustili ho, tak by možná žádný legální problém neměli, ale v okamžiku spuštění těch tokenů. O to, o to podle mě půjde u toho soudu, to je to, co podle mě napadne SEC. I ten jejich hlavní právník píše, že mu to přijde jako zneužití moci, to, co SEC dělá, a že jejich produkty, Uniswap Products, jsou prostě v souladu s americkým právem. A to jsem vlastně teďka zmínil, dost možná jsou, ale ne ten token, jo. Takže jsem zvědavý, uvidíme, ale pro cenu toho tokenu to zatím úplně dobré vývoj nemá. Jdeme dál. No a nás mimochodem nějaké to shitcoininíčko možná čeká i na Bitcoinu, protože se má spustit nový protokol, který se jmenuje Runes, který má přijít hned po a stojí za ním autor Ordinals Casey Rodermore. Takže asi nejlíp to zhrnuje tady Michal Novák na Twitteru. Blíží se další vlna mím a shitcoinů na Bitcoinu. Na začátku roku 2023 oznámil vývojář Casey Dodemor vznik protokolu Ordinals, pomocí kterého je možné vytvářet tzv. inscriptions. Ano, víme, známe. Netrvalo dlouho a vývojář přes dívkou Domo oznámil vznik BRC20 tokenů. Ty jsou postavené právě nad protokolem Ordinals a umožňují tvorbu zaměnitelných tokenů a tak dále. Víme, že ty BRC20 mají hodně, řekněme, technologických limitů. Obě tyto technologie se staly značně populární díky či muž už vyletěly transakční poplatky na bitcoinové sítí do nebes. Současně to vyvolalo mnoho debat, zda je něco takového ku prospěchu, či zda tu bitcoinu škodí. Ano, víte, že já tady tou otázkou se hodně zabývám, jestli to tam vlastně chceme nebo ne, za mě spíš ne, ale ukazuje to ještě jednu věc a to, že i když si teda chcete hrát s NFT, se shitcoinama, tak se vlastně ukazuje, že dost možná nepotřebujete ty, ty altcoiny, že to jde vlastně dělat i na bitcoinu, což je dobře i špatně najednou. Každopádně, jestli čekáte, že toto vše za chvíli vymře, tak vás zklamu. Právě Casey Rodermore, autor, autor Ordinals, poslední měsíce pracoval na novém projektu s názvem Runes. Jedná se o nový protokol pro vytváření a posílání zaměnitelných tokenů nad Bitcoinem. Oproti BRC20 by měl být mnohem efektivnější, bezpečnější a vyspělejší. Dále bude využívat klasický UTXO model místo account-based modelu, který známe například z Etherea. Smyslem tohoto protokolu není nic jiného než tvorba tokenů, jejichž primárním cílem bude spekulace na cenu. Což ostatně přiznává i sám autor. Na druhou stranu trefně tvrdí, že NFT a různé nesmyslné tokeny jsou 99% krypta. No to si úplně nemyslím, protože i v tržní kapitalizaci Bitcoin dominuje nad 50% a, a jako většina lidí si ho, myslím, že ho používá jako store of value. No to je jedno. Tudíž se zavedením technologií jako inscriptions a runes nebudou mít ostatní kryptoměny, co nabídnout. A to je právě zajímavé, jo? Protože spousta lidí říká, altcoiny potřebujeme tady na ty alternativní use které Bitcoin neumí, jako jsou právě NFT, vydávání tokenů, stablecoinů, což považuji aspoň trochu za nějaký legitimní užití. Jo? Jakože jsem tam lidi říkají, ký, co, a co stablecoiny, protože v těch rozvojových zemích někteří ti lidi třeba používají to USDT na tronu a já vlastně musím říct, jo, já to chápu, to je vlastně jako do jisté míry jako legitimní užití nějakého jakože shitcoinu, což je ten tron, na kterým, na kterým ty stablecoiny jedou. A možná tady jsem jako ochoten udělat takovej jako, já nejsem fanoušek stablecoinů, ale jsem ochoten připustit, že mají nějaký využití v tom hypervolatilním světě bitcoinu, že prostě tu stabilitu toho fiatu nabízejí. I když já to prostě nepoužívám, je, je, to vlastně jenom jako tokenizovaný fiat, ale jako rozumím tomu, proč to chce někdo používat. A pokud by se nám třeba tohleto jako vrátilo na ten bitcoin, tak vlastně je, je to dobře. Na druhou stranu ano, uvidíme spekulace, uvidíme meme coiny, u, u, uvidíme naprostý šílenství na bitcoinu a to se mi samozřejmě úplně nelíbí. Ale zároveň to smazává vlastně ty use case pro všechny ostatní a altcoiny a blockchainy, protože pokud jsme schopni to doručit na bitcoinu, tak můžeme říct OK, na co teda potom ten zbytek. Runes budou spuštěny přesně na halving a už nyní se nespočet projektu a peněženek předbíhá, kdo jej první bude implementovat. Nadrženost na spuštění tohoto projektu je enormní. Osobně bych si vsadil, že nás čeká nová mánie spekulativních tokenů, oproti které byly všechny předchozí teprve zahřívací kolo. Tak to mě samozřejmě úplně netěší. Na druhou stranu, pokud má dojít k nějaké spekulaci, tak se tomu stejně nevyhneme. A co je důležité, ona většinou stejně končí tím, že ti lidi se jako vyblbnou a hlavním dojdou peníze. Jo? Takže se tam začne prostě divočit, zase budou jako meme coiny, psy, kočky, prostě uh, poplatky zřejmě vyletí. Jo? To jako zase na nějakou asi omezenou dobu, uh, klidně to můžou být třeba měsíce, ale třeba nakonec, tak jak jsem spolíhal na nějaký nižší poplatky v létě, což tak často bývá, tak to tak být vůbec nemusí. Takže pokud chcete ještě teďka skonsolidovat něco nebo něco někam poslat, uh, tak to udělejte teďka, ještě před půlením. máte na to v podstatě poslední týden, kdy zřejmě tohle to tačne. Jo? Tam se dá fakt jako očekávat, že ty poplatky zase půjdou, že to bude třeba ve stovkách Satoši. Nevím, kolik je to dneska. Já si myslím si, že jsem se ráno díval, že protáhnete transakci kolem sedmi, osmi Satoši, což mi přijde jako úplně v pohodě. Nicméně dá se očekávat, že to zase budou klidně stovky, pokud tahle ta manie začne. A jak tady píše Italian Stallion, takže security budget vyřešen shitcoinama a to se do jisté míry vlastně může potvrdit aspoň na nějakou omezenou dobu. Nicméně, já si myslím, že to zase opadne. Jo? Přijde nějaký nadšení tak jak jsem to teďka tady zmiňoval. To je prostě, jak kdybyste otevřeli nový kasíno, kde jsou nějaký nový slot machines nebo nějaký jiný hry, které který ti Degení můžou hrát. Čili, abych to nějak ukončil. Já z toho celého mám smíšené pocity. Jo? Protože, jak jsem říkal, na jednu stranu tím dokážeme, že vlastně nepotřebujeme míný chainy, na druhou stranu tam bude hrozné spekulace a shitcoinění a zvýšené poplatky. Takže já počkám, jak se tohle to vyvine, ale nemyslím si, že by to nějak jako Bitcoin ohrožovalo. To, to vůbec ne, jo. Jenom prostě úplně, jak říkám, smíšený pocity, protože už třeba teďka je ohlášený nějaký meme coin, který se tam od někud přesouvá, jmenuje se PAPS. Už teďka je asi procent nahoru, protože se právě spekuluje na tom, že se objeví na Bitcoinu pomocí toho protokolu Runes, takže ta, ta mánie v podstatě začíná ještě předtím, než ten, než ten chain byl spuštěný. No? Tady už si z toho Beeple dělá srandu, jo. Tam totiž potom můžou hrozit nějaké regulatorní zásahy, kdy SEC se třeba nebude asi úplně líbit to, že teďka ještě i na Bitcoinu vzniklo takovýhle kasíno, aby z toho nebyly regulace, které ve výsledku budou úplně k ničemu, protože Opakuju, já si myslím, že ti lidi, že jim dojdou peníze těm degenům, jo, prostě přijdou, pokusí se tam něco vygamblit, a většina lidí na tom samozřejmě prodělá, takže vám to samozřejmě nedoporučuju, ale je to, je to nevyhnutelný, jo, jako jsme, jsme na divokém západě pořád, pokud ti lidi tady chtějí gamblit, tak se v tom podstatě jako nedá nijak zabránit. No a máme tady velkou otočku v Paraguaji, řekl bych skoro dle očekávání, protože já jsem to zmiňoval i v tom posledním videu, že všechno může být jinak. Takže zatímco minulý video jsem říkal, že tam hrozí ten ban, tak zřejmě už se tam zvedla nějaká vlna nevole, zřejmě od těch těžařů a někdo se pokusil to těm lidem tam asi vysvětlit. No zkrátka, teď je to dokonce tak, že ti senátoři v Paraguaji řekli, že vítají všechny těžaře z celého světa, ať jdou právě těžit do Paraguaje. První, co se stalo, je, že odsunuli celý ten ban a celou tu Debatu. Teďka, myslím, někdy nakonec, nakonec dubna. Jo, tady to i píšou, že někdy 23. dubna o tom bude nějaký, veř, nějaký veřejné slyšení v té Paraguaji, protože jim tam došlo, že spousta těch těžarů se prostě polekalo, začali to okamžitě s nima řešit, protože to jsou dneska jako miliony dolarů, které jsou tam do toho nainvestovany A teď najednou přijde ban, jo? Takže oni úplně otočili a začali teda říkat, že nikoho nevyhánějí, ať se všichni jako uklidní. A naopak teďka plánují prodávat tu energy, tu přebytečnou energii už nebudou vlastně prodávat Brazilcům a Argentině a chtějí to prodávat těžařům. Takže úplná otočka o 180. Já mimochodem potom minulým týdnu jsem si psal i s klukama, s těžařema a v podstatě všichni mi na to napsali, že to info je takový, že to spíš byla taková zpráva pro veřejnost, jakože se snaží to řešit, ale že žádný oficiální zákazy tam jako neprobíhají a že to bylo spíš takové jako fakt to uklidnění veřejnosti s tím, že to vypadá spíš na nějaký jako veřejné debatování o celém tom tématu, že nikdo je zatím jako nevyhání. Mimochodem, oni fakt nemají problém s tím, že by ty energie měly málo. Jo? Já jsem musel zapátrat trošku v paměti a taky v Google, jaký má vlastně výkon ta i typu DEM a ono to vychází tak, že ona má výkon asi sedm temelínů, ale ano, Ona jenom půlka patří těm Paragvajcům, jo? protože 10 turbín mají Brazilci. Ale i kdybyste měli jenom 3,5 Temelína, tak to pro tu Paraguay je dost a dost, protože hm, já jsem to možná zmiňoval v tom videu, můžete se na něj konec konců podívat, jak jsme v té Paraguay byli, ale v Paraguay žije lidí asi jako na Slovensku, na rozloze jako je Německo. A oni nemají úplně takovej pokročilej biznis, že by spotřebovávali tolik proudu. Takže je to skutečně spíš o tom, že ten grid nemají v úplně dobrém Stavu. Tam není problém ten, že by neměli dost proudu, jo, toho mají jako oni ty přebytky prodávali Brazilcům, jo, protože Brazilci mají 10 turbín, oni mají taky 10 turbín a i z těch 10 turbín něco prodávali do Brazílie, protože to nespotřebovali. Jo, takže teď to budou prodávat Room. Čili long story short, ban v v není, a bude o tom veřejný slyšení, nějaká veřejná debata. A je mi jasný, že tam probíhá i nějaká lobby, protože pro ně je to zajímavý biznis. Oni toho moc nemají v té Paraguaji, nemají žádný moc jako um, nerostný bohatství, nemají ani žádný uh, rozvinutý jiný biznis. A pro ně ta výroba té energie je prostě zajímavá věc a těžeři jsou zajímavý odběratel. Takže oni si to nezabijou, podle mě. Byla to prostě jenom taková klasika na uklidnění veřejnosti, takový to jako máme problémy s gridem a hledá vyníka, koho zařízneme, aby vy jste měli funkční klimatizaci, ale ten problém je prostě někde úplně jinde. Podle mě je to hlavně v té modernizaci toho gridu, protože tam, když chodíte a vidíte ty namotané dráty na těch, na těch, sloupech, tak je vám jasný, že třeba v Evropě je to trošku na jiné úrovni. Ale mimochodem, to jsem tam vidíte i třeba v Americe. Jo? Mě překvapilo, že v některých částech San Francisca jsou taky natahany dráty a takový jako ne úplně takový klubka, jak třeba v Thajsku, to byl jako úplný extrém, ale jo, prostě v tomhle směru mají určitě jako ještě co řekněme, napravovat. Takže tak, přátelé, to by bylo pro dnešní Coin všechno. Kdo přijedete do Brna na debatu, tak se tam uvidíme v úterý v 18.30. A jinak příští týden jsem říkal, stream bude, ale nevím prostě úplně kdy. Pátek, sobota, neděle, něco takového budete muset sledovat ten odpočet. Uvidíme se příští týden, mějte se hezky, užijte si víkend. Ciao.